Tak já řídím, pane šerife, můžeme jet. Otevřete Já mám mi prosím zadní oficiální dvěřka papír o nejdřív, tom, že prosím. jsem zkušený řidič. Co by? Ano, pane. Přesednout. Hned. Sekundu, někdo mi volá. Počkejte. Tak. Počkej, pane Park. Sedat. Dobrá, já teď nemám. Kdo řídí? Já. Ještě mi nechvala bruk. A kam jdeme? Na 1068 podle mě. Union 1, responding class 1068, kód 3. Sirény, pane Parker. Nemáte zapnout. Já vím. Ale já už zahlasil kód 3. Paráda. Stav 1, budeme potřebovat 1068, dvě ambulance, dva ofisaři, dávám sražení civilisty. Ježíš, je to začíná dobře. A nejak tě je to zdržet, než tam přijdem? Pane Parker, musíte na to šlápnout, aby jsme to stihli. Já mám nohu na zemi, tak co myslíte? To ještě nebudu odjíždět směr... Řekl byste na zemi nebo spíš na podlaze? Ne, na to pozitivní. Na podlaze. Rampere a proč jste řekl na zemi tedy? Bylo to na vyjednavače... To nedává smysl, pane Parker, co jste řekl v tom případě. Šel by. Já bych jenom jediný bloďatý se tady vyjde. Právě, a proto jsem nepochopil tu vaši větu. Rovánu, to mě jenom jsem boulevard. No já se necítím úplně komfortně. Proč? Taky ne, já jsem připoutaný, zapírám se jak můžu. Kde jsou? Jakoby o ulici nad. Teď nevím, jestli jsou to oni, anebo ne. Union 1, aktuální 10-20. Tady. Jíždíme San Andreas Avenue, jedeme východně, směr Mirror Park. Nasí ten R, nebo ne? Míníme sjezd k Picady, se pokračujeme dále východ. Na ten R1 bude hlásit 1080. Pozitiv R1, přibíráme se hlaší. Eventuálně Mirror Park. Levar. Vozidlo tu jezdí okolo jezera, negativ. Úplně stačíme směr kasino. Já se takže chcete vystupovat za jízdy, pane Parker. Boulevard. A tady ten dělá co? 22. Šel by žijete? Chtěl bych jenom říct, že ten air je zmatený, podle mě. Negativ. Vek Avenue, tam je... Zatelné opět stáčí, a tam je zatelné okolo Dray Bakery. Pokračujeme do města. Kola, po pravé straně... Shelby? 5 na 5. Ano, pane Parker. Můžete hlásit, já nevím, kdo hlásí teď, ale... R? Směr města, po levé straně míjíme. Okay. R právě hlásí, já jsem to řekl. Šikovný jste. Já vím. Na to, že jste blodlína, tak teda... Já vím, pane Parker. Ale nemusíte mi takhle zachotit. To vyřešíme nějakou Bčku třeba. Neblázím. Negativ, vozidlo momentálně výjíždí do protisměru. A nějakou jako služební, že jo? Jako celkově jako sbor a tak. A potom Olympic Freeway, zajíždí do garáží. Já vím. U Mission Road, to bych tam zajížděl já, když ho vyjde. Objíždí Mission. Já jsem musel zkusit, jestli mě slušíte, nebo jsem dostal jenom ignoraci před chvíli. Vy jste něco říkal, co vás neslyšel, pane Jacobson. Jo. OK. Co jste říkal? To je pan Jacobson. Já nevím, jo, ten, na který opor zapomínáte, ano. Vy jste ten černý? Ne. Ty to je! Adam Zeppel Boulevard, je to jste vy? Nejbližší postal 745. Ježiš. Tak chápu, proč jste tady zamřížeme. Čeme směr Uvu Café. Ale to byl dobrý point, pane Jacobson, musíte ho znát. Nejbližší postal 733, Scales Avenue, Severně. Tak dobrá, já si to užiju, až vás budu fotit do albíčka po 10.50. To je pravda, no. Dělám albíčku, už tam mám, nevím. Se, pane Parker. San Andreas Avenue, no, já neřídím, že jo, takže já bůra nebudu. Pokračujeme směr radnice, po levé straně míme radnice, pozitivní. Pane Parker, vystříháme se. Ne, já chci přežít. Ono se říká, že pokud řídí až moc dlouho, tak potom může třeba usnout za jízdy, že jo, a tak. Tak jestli už se necítí, jestli se necítíte vyčerpaná. San Andreas Avenue odbočuje na sever, zidlo najíždí do protisměru na Lapero Freeway.
hodíš zpátky do směru a pokud tě podobno v západě. Vy jste ho naboural, pane Parker. Nenaboural, já jsem tě před ním zastavil. Pokračuje se v směru, Del Perro Freeway. Viděl něco jiného. Západně. Já jsem viděl, že jsem těsně před ním zabrzdil. Jeden motocykl pořád pokračuje v tunelu. Aktuální chvíli vyjíždíme z tunelu a pokračujeme po Del Perro Freeway. Budeme se připojovat na GOH. Ať ho nestratíte, pane Parker. Dělám na tom. Aktuálně chvíli na dostáčí severně na Bayside Avenue. Pozor, chodec, další chodec. Vidím. Je. Nemám vizuál, jak mám přijít. Rovně, furt. Jo, okay. Jo, viděl jsem ho a doleva. Tady? Jo, doleva. Doleva. Pane Parker. Jo, to je pohlavní, jo, já jsem myslel, že mám zatočit, sorry. Jo, ne, jedna, no, nejvíc pokračová pověst, tak to je z Boulevard, ale aktuálně kvůli 10.0. Já pojedu sem. Já jsem blbě pochopil, já jsem myslel, že myslíte jako, že sjet. Ne. A co vy, pane Jacobson, vy jste... Co jste za hodnost? Seržant už. Cože? Tam 42 čekím po korunu. Jo. 700 plus 1080. Kante 11, 10, 0, last visual. Vůbec zinky na tom, na GV. Pane Parker. Ano? Už máme dalšího černýho seržanta. No, protože jsme potřebovali doplnit... Čekám pokud do nula. Mohu někdo vyzvednout na hlavně garáži. Gender, že jo, takže to máme. Kavou, máme vás jako geje a máme Jacobs jako černýho, že jo, takže máme vyplněný všechno. Je takhle, no to je dobrý. A vás jako... Skvělýho. Přesně tak, skvělýho šerifa, ano. Takže to je vyplněný. Prosáda, srdce, respekt. Takže jsem to genderově krásně vyrovnal. Že máme šikmo okýho, pane Parker. Pane Parker, vy máte trošičku jakoby jinou uniformu, ne? Nemám. Máte jinou... Počkejte, zastavte. Nem, pěde server. Vystupte se. Ne. Co je? Já vystupuju, ne. Počkej, proč to nejde? Dobrá šance. Promarněná. Jak to? Ale vidno, že pán šel by dlouho nebyl ve službě, než neví, že jsem seržant. No tak já nečekal, že... Je trošku zpomalený, no. To, ale to je normální. Ale tak to je, kdybych tady byl, tak si to asi nevšiml. Ale jako čekal bych si, že budu sledovat aspoň aplikaci, nebo něco. To po něm chcete ale moc. Jako nepřání, pane Jacobson, já jsem měl tolik práce. Já jsem si zapomněl to jméno. Taky dobrý. Já jsem každý den seděl 24/7 na administrativě. Zkus prostě, to do F5 dobře zmáčknout. Jo, prostě já jsem ten sbor řídil. Vy to řešení, když jako... na tom sedíte, tam musíte i něco dělat. Vy jste mě nevěděli, protože já jsem byl v kanceláři zavřený. Prostě já jsem si tam musel dát svůj hajzl. To je prostě pití, jídlo a musel jsem říct to. Proto to tam smrdilo. No právě, já jsem tam furt pracoval. Já bych možná zkusil nechat řidič na běh. Že by... Ale jste si vědom, že půjdeme do nemocnice? Jo. Jako, je, zkusit to můžem. Či nejhorším jako tam půjdem a pak půjde do Viktorky, že jo. Nákolu dodám tam, no. To zní jak plán. Prostě on vystoupí, když parkuju. Ten se nezměnil. Dobrý. Zostal všechno při starým. Dobrý den, status? Tak co se tady děje? Byl hlášen 10.13. No, prý tam má nějakou střelbu a neotvírají jim vevnitř. Chci otevřít. Já koukám, že někdo potřebuje opravit auto. Dobrý den, pane Parker. Dobrý den, pane Grud. Zkoušel jste volat, tak nikdo tam, no, když se postavím na špičky, tak nikdo nevidím v tom, v tej čase, jako je tam... Pane Johans, necítíte se jako černá ovce rodiny? Ani na. A jo. Pane Johansson, vám to dneska sluší, ale. Děkuji. Zase s těma černýma. Ale já za to nemůžu, on je jedinej v modrákách. Dobře. Já jsem černý. Pane Jacobson, necítíte se, cítíte se dobře? Zatím je, protože jsi neřídil. Ježiš, tady je další. Jsem černý, ano. Kolik vás tady je? Víte, jak to je lepší, jsou příspěvky, že jo? Ano, co je černý, to je dobrý.
To prosím. Kdo to řekl? Kdo? Já. Jak se tady hodně rychle jde kraco. Tak... Jestli se někdo nakazí vevnitř, pojďte nám hned odemknout. Tady šerovský úřad. Otevřete jenom dveře. Tak, Krute, jak to máte říct správně? Zkuste to znovu. Tady Los Santoské oddělení šerifa. Jestli se někdo nakazí vevnitř, pojďte nám i hned odemknout. Los Santoské oddělení šerifa. Můžete to říct, jak říkáte, jako kdyby to byla vaše stará, chcete odemknout dveře. Musíte jako trošičku s respektem, počte mi ten megafon. Ale vrátíte mi ho, jinak mi budete dlužit penízky. Já jsem chudý. Já dělám u šerifu, já nejsem moc bát. Sledujte, jo? A já se začínám bát teď zrovna ještě víc než u Gruta. Je mě slyšet? Zkouška. Jo. Ano, jste slyšet, pane Šelvis. Los Santos Sheriff Department, čekáme tady, než otevřete dveře. Pokud neotevřete dveře dobrovolně, budeme nuceni použít dovancovací prostředky k tomu otevření, aby jsme otevřeli. Vykládání, asi padáme tolik lidí, jsme to bezbyteční. Asi ano. Opakuji, to je Los Santos Sheriff Department, okamžitě otevřete dveře, nebo budeme nuceni použít dovancovací prostředky k tomu, aby jsme ty dveře otevřeli. 28 status tuner, takhle to bylo dobrý, ne? Ty kráso, já nevěřím tohle. Dobrý. Teď se stala tak. Takzvané unicorn situation. Dva kapitáni vedle sebe. Kde je kapitán další? Já tady mám parťáka, dobrý den. A vy jste? Jo, je Uwe, dobrý den. Krásný moment. Ježíš, já mám takovou radost, že vidím zase někoho z vedení a není černý. To je tak úplně jako uklidňující tohle. Vy jste tady, pardon. Ježíš, já si vás nevšiml. Ale vy nejste z vedení, to neberte jako osobně, že jo? Já jsem z těch by bylo, kdyby tady byl Jacobson, ale ten už tady... Dobrý den, pane Jacobson. Já jdu pešky. Já tohle budu tak strašně moc... Já běžím, Jacobson. Potřebuji hlášení. Vem toho dveřma. Zavřete ty dveře. Kanto 44, našel by ho. Stojte. Kalty 6 příjem. Dlužíte mi ten megafon. Jedeme. 48 responding 1068. Jenom jedna responding 1068. Okej. Okay. A GPSku? Věnovat můžeš si do velitele 1068. GPSka je kde? Kalty 1, ten for, jak má tam dolazíme s panem Shelby, tak si to přebírá. Je tady 1068. Nepřidížíte kolegy bez... A jo, pardon, já jsem je neviděl, ale... Ne, já to nechci. Dobrý, já se začínám bát. Ne, já to fakt nechci. Držte se dál od té benzínky, jo? Počkat, já to vezmu takhle, ne. Já zablokuju. Ne, zastavme se, prosím. Počkat. Na kolikrát to budete parkovat? Wow! Ježiš, já ještě nezastavil. Nevíte, že první vystupuje řík. Vědna možná byl to příjem. Adam, máme tu 10, nevěřím, nevěřím. Tak ten San Andreas obvinil smrchovné náměstí. To jsem zvládl perfektně. Nevím, Davide. Máte dalekohled, prosím? Mám, ale nedám vám ho, protože se zloděj. Já mám taky. Máme vyjednavače, nebo to mám vyjednat? Vy jste velitel akce. Ne. Gratuluju. To dalekohled, pane Shelby. Já nechci. Na velitel akce, příjem. Konty 1 na konty 6 velitel akce. Kaunty 6 je teďka jako velitel akce. Kaunty 6 na vyjednavače. Vyjednavač příjem. To bylo jednoduchý. Status. Vyjednavač, opět zachází jeden rukojmí, jeden suspekt s krátkou zbraní. Za rukojmí si přeje volný perimetr, no, rovně od toho vozidla, poté ano. Doleva. Neměl jste další vlasy? Měl. Vypadaly mi. BMW. Protože řidíš Shelby. Přesně. Já bych potřeboval, pane Parker, pak zastavit na Vespu, potřeboval bych vám skoro být. Co potřebujete? Bomb squad oblek, abych se tě bezpečil. Vyřídíš Shelby. Velitel akce na vyjednavače, vypadá rukojmí v pořádku. Vyjednavač pozitivní. Velitel akce na vyjednavače. Rozdíl se suspektovi, že... Dobrý den. Co nejbližší den, době odklidíme tedy levou část perimetru a bude, jakmile mu řeknete, bude moc odjíždět. Rukojmího mějte celou dobu vizuál a ať mu nic nestane. No, já jsem zase nejradši nejdřív dobral kasu a poté odjížděl. Bože, co se tam děje? Já zkuska.
Dobrý den, pane Parker. Dobrý den. Vyjednavač tohle, co bych chtěl odjíždět. Byla to akce na vyjednavače, momentální chvíle negativní. Poprosím tu LSPD jednotku, která blokuje ten perimetr, aby ho vykleděla nadále toho skauta, aby s ním uhli. Vyjednavač skaut je můj, může si doprosím popojet? To je další, co bourá, já nevím, co to je. Tady potkám lidi, kteří bourají. Adams, LSPD, Shelby. 4, 7, 8, MS. A když doběhnu koutu, rychleji si Shelby, tak to bude řídit. Bylo to akce na všechny jednotky u 1068, připravte se na 1080. Jedna, že to mám zelenou. Já bych ho nechal na zkusku řídit. Negativní. Tak počítáme to. Shelby, se mnou, jako s královnou. 4, 7, 8, 3, MS. Union 1, pojedeme jako primer unit na 1068. Union 1, velitel akce, můžete propouštět suspekta. Pane Parker, jaké máte pojištění? Ježíšku můj maličkej. Ať přežiju jízdu se Shelbym, děkuji. Jo, mě nejdou blikačky vlastně, ta je sirena, takže. 1080, jo, vozidla z 68, tady jedeme severně po Palminové venue. To připoutaný. Abych potřeboval Petě bylo vypásy. Až do propojesku, myslím si, že mám docela problém s očima, ale to nevadí, to fitneme. LSC. Polové strany máme LSC. Nebyl to dobrý nápad, podle mě. Plazy severně. Vystupujeme? Negativ, já bych klidně vystoupil. Koukejte na to, ne, jdeš ještě kolegům do cesty. Ale jak jsem to tam měl? Aktuálně, jeden koš minus. Ne, to jo, jste jenom viděl vy, to jsem neviděl, já neviděl. Mě tmá, to se ztratí, pane Parker. Jeden koš minus zatím, jo. Musíte se prospat. Ne, jo, běžte se prospat. Ne, já rozhodně prospat nejdu dneska. No. Počkejte, já vám něco jenom dám. Dejte mi ten megafon. Jo, počkejte. Hned. Jo. Je na zemi. Máme čiž ne, jako pej valbičku. Mně nejde dá. Jo, už. Už ho máte. Adam z Knoze, já vám vysvětlím bourat s tou korvetou. Cože? Mám taky pocit. Ještě no? Mám taky pocit, že vás neslyšel. Pane Parker, já nemám zbraň. To je pocit. Já mám takový k***. To není možné, já nemám zbraň. Víte tamhle. Jo. Prvou se čeho zase patnáme. Jo. Adams? Ano, pane Parker. Mě by zajímalo tady ta věc. 10.23, 10.14. Ty krása, to si nepamatuju, možná 10.50 TBFky? Ne, vysekal jsem se kvůli tomu, že... Jste debil. Že neumíte vidět.